Jak úspěšný by podle vás tento krok tedy mohl být a co se bude dít, pokud se nepodaří najít dohodu mezi všemi členskými státy v případě dodatku? Ta smlouva byla bohužel sjednána velmi nevýhodně pro kupujícího, tedy jak nás, tak zbytek Evropské unie, a výhodně pro tu druhou stranu. Čili odstoupení by bylo obtížné a právní spor ještě obtížnější, ale to, co jsme měli využít už za našeho předsednictví a co je zapotřebí teď, je změnit tu smlouvu takovým jednáním, aby se soudit nebylo potřeba, což při koordinované akci všech států Evropské unie by nepochybně bylo možné, protože jde o obchod. Pane Dostále, to myslíte, že kdyby se COVID ve větší míře vrátil, že bychom ještě našli využití pro ty vakcíny, o kterých Roman Prymula mluví jako o těch, které se musí v podstatě teď likvidovat? Pan profesor by to určitě řekl přesněji, ale já se obávám, že v takovém případě bychom mohli potřebovat vakcíny připravené na jiné mutace viru, možná úplně jiné produkty. Takže představa, že využijeme to, co teď nakoupíme do zásoby, než to vyexpiruje a bude se to muset vylít, i kdyby přišla nějaká další vlna, tak ta představa, ta pravděpodobnost je dle mého názoru nízká, jsou to spíš marně vynaložené peníze. Říká expert na zdravotní právo Ondřej Dostál. Já vám děkuji za váš komentář a přeji hezký den.